Nazdar 3D tiskaři. Mám tady na test takovou pěknou tiskovou podložku. Je to podložka od české firmy, osek skvé na konci. Webovou adresu máte pod videem. A je to podložka pružná, plechová, obou straně potažená, pej. Jo? Co je zajímavé, tak má, určitě znáte podložky třeba od Průši, jak s hladkým povrchem, tak s práškovým povrchem. Toto taky, jako u Průši, není nalepená folie, je to prostě nanesený povrch na tom plechu a ten povrch oni označují jako velvet, jako samet. Jo, je takový jemňonce sametový, nevím, jestli je to tam vidět, zkusím trochu přiblížit. Tady mám prst pro měřítko a takhle, jak to nakláním, tak vidíte tu strukturu toho povrchu. Skutečně takový jemný sametový i na omak, velice příjemný sametový povrch, což pro nás znamená hlavní věc, pokud chceme takovouhle pohledovou vrstvu tu první mít, tak nám ji tento povrch prostě zaručí, pokud samozřejmě neuděláme někde chybu. Povrch je oboustranný a vidíte, tady je umatlaný, tady jenom trošku, úplně je na to potřeba dávat bacha a před tiskem tu podložku přetřít izopropyl alkoholem. Jo? Tady je před utřením, tady jsem ji utřel, ale už jsem teď, jak to vám tady ukazuje, tak jsem na ní máknul, tak před tiskem ji budu muset zase utřít izopropylem. Upej je to, samozřejmě záleží na druhu materiálu, ale je to mnohem důležitější třeba než na 3D lak. Já osobně 3D lak používám i na podložky Spej, jednak pro vlastně snížení citlivosti na ten omak, a druhá, třeba v případě gumy, je to vlastně nezbytné, aby se nám některé typy těch flexi materiálů vlastně nespojily s tím pej a my bychom si tu podložku nezničili. Každopádně tento test, který teď budu dělat, já nepředpokládám žádný zádrhel, jo, skutečně ne, jo. Ale vytiskneme si na tom samozřejmě něco, mám tady nějaký teď Ender 3 Pro sestavený, nachystaný na test, tak tam použiju tuto magnetickou podložku, použiju filament politera broskový a vytisknu tady takovou žabičku. Takže na ten test žádný 3D lak, jo? Přímo na tu podložku. Akorát tu podložku, po té, co ji tam dám, respektive předtím, než ji tam dám, tak ještě utřu izopropyl alkoholem. Jak se říká, podložka je oboustranná a co je na ní hodně zajímavé, mimo to, že je taková jako poměrně oproti jiným podložkám, třeba některým čínským, třeba co jsou u BQB1, tak ten plech je mnohem tenčí, je to takový plechový papír. Tohle je takový jako robustnější plech, jo? Co je na podložce dále zajímavé, je tady tento proužek Hot Surface, což je proužek, který nám vlastně změnou barvy dává najevo, že podložka má více jak 40 stupňů a že prostě ještě nenastal čas na loupání, případně, že se můžeme popálit. Jo? To je taková jako vychytávka, taková fičurka. Takže já teď tu podložku dám na tiskárnu, ta je nahřátá, už ta podložka jako základna hotbedy nahřátá na 55, takže já ji tam teď přicvaknu a během chvilky, až se to teplo rozšíří i do té flexi podložky, tak bychom si měli bychom si všimnout toho, jak to mění barvu. A už vidíte, jak to tam skáče, ta červená, jo, jak se to prohřívá. Jo. Nádhera. Fičurka, takové fičurky mám rád. No, úplně to svítí. Tak už nám to tiskne. Já se s tiskárnou nebudu překřikovat. Je to Ender 3 Pro, který nemá tichou desku. Mám teď pár kousků v akci za dobrou cenu, tak to rovnou na tom vyzkouším. Protože samozřejmě, abychom mohli používat magnetickou podložku, musíme mít na hotbedu nalepený magnet. A nebo magnety, jo, ale většinou se používá taková ta magnetická folie. Ta nebyla součástí dodávky a myslím, že zatím není ani na e-shopu. Já se tady s tou tiskárnou teď nebudu překřikovat a podíváme se na ten e-shop, co tam mají v současnosti kluci z Oseku. Za nabídku, jaké rozměry, co tam je, co tam není a něco si tam o tom řekneme. Takže tady jsme na stránce firmy Osek, Osek V, proč Osek? Protože když se podíváme dole do Company Info, do informací o společnosti, tak vidím, že jsou skutečně z České republiky, z velkého Oseka. Oseku, Oseka. Ač česká firma, tak češtinu tu nevidím, ani nějaký přepínač language tu nevidím, takže stránky pouze v angličtině.
což pouze konstatuji, pro někoho to důležité je víc, pro někoho míň, každopádně v současnosti stránky pouze v angličtině. Tady máme sušenku. Tak, na stránkách si můžeme přečíst, že používají originální UltenPay. A dále si to můžeme přečíst o v současné době probíhající akci cenové, což je jednak sleva do konce roku 20% a ještě navíc, když si přikoupí podložky při checkoutu, při vyúčtování, nebo jak to říct, prostě před zaplacením, když si dáte tady ten slevový kód, tak získáte dalších 10% slevu. Jo, ale to je prostě Black Friday akce, takže ta končí nějak během víkendu, jo. Takže když tak, kdyby vás to zaujalo, tak čap čap, hary hary. Prostě rychle rychle, jo. Tady pak jsou další video review, jo, videotesty těch podložek, ukázky, fotečky a tak dále. Co se týče samotných plátů a rušíc, jo, naše pláty, tak mají v nabídce zatím tři. Jedna klasický 235, čili Ender 3 a různé další verze Enderu 3. Ender 3, Ender 3 V2, BQB 1, CR6 SE, jo, všechno tohle. Ale samozřejmě ne všechny z těchto tiskáren, Ender 5, jo, tak ne všechny tyhle tiskárny mají ten magnet nalepený už. Jo. Aby vám magnetická podložka magnetovala, musíte tam mít ten magnet. A pokud ho tam nemáte, tak si ho tam, a chcete, abyste měli magnetickou podložku, tak si tam ten magnet musíte nalepit. Koupit a nalepit. Koupit jinde, protože tady v nabídce ten magnet zatím nevidím. Ale jako koupit se to prostě dá. Je to magnet s obou stránkou. Taková ta folie. Samozřejmě ta podložka se dá přichytit i bez použití magnetu nějakými klipsnami nebo něčím. Jo, to už je na každém. Jo. Mně dává význam magnetická podložka, že by tam drží magneticky, ale bez pochyby i ty klipsničky by fungovaly. Čili rozměr Ender 3 a ostatní, pak tu máme průšu mini a pak tu máme klasicky velkého průšu 3, 3S, 3S+. Průša má samozřejmě svoje podložky, které nejsou vůbec špatné. Každopádně tyto podložky jednak mají ten fikaný hot surface, ten horký povrch proužek, který nám zčervená, když je podložka červená. A navíc ten povrch je prostě trošku jiný. Ten Prusa má ten povrch pískovaný, ta struktura je hrubší než tady ten sametový povrch, jo, na tady těch osek podložkách. Zase neříkám, co je lepší nebo horší, jo, jenom konstatuju rozdíl, jo. Tady je prostě ta struktura jemnější, na těch osek podložkách je ta struktura jemnější než na těch originálních průša podložkách. Jo? Každý ať si vybere podle svého gusta. A to je všechno. Tyhle tři rozměry tu teď jsou v nabídce. Doufám, že časem tu nabídku rozšířím. Mně by se moc líbily podložky například na Ender 5+, velké, anebo kulaté na Deltu, jo? Jak má třeba Trilab. Má na svých tiskánách Deltic a Aztec má parádní kulaté prostě taky magnetické podložky se special povrchem. Tak to by se mi taky líbilo. Jo. Takže další rozměry doufujeme, že časem přibudou. Tady jsou ty informace, jak říkám, o těch slevách. 20% sleva plus 10% sleva ještě teď Black Friday. Jo. Takže pokud by vás ta podložka zaujala, tak máte nejvyšší čas. Tak jo, pojďme se podívat, jak se nám to vytisklo. Žabička je vytištěná, docela hezky, je to broskvový filament Politera. Podložka už je chladná, 23 stupňů, takže to zkusíme. Politera má vlastnost, že drží třeba na 3D laku někdy víc než je libo. Paráda. Takže žabička vytištěná, vždycky rozhýbeme. Hopla, hopla. Tak, podložka. Tady jsou takové frýčky, on to byl první tisk na této tiskárně, já jsem trošku přimázal strunu, takže tohle jsou stopy, jo, ale dá se to, ukážu. Což je taky důležité,
Dá se to krásně tím izopropylem zase jako vyčistit. Jo. Jak říkám, já i na pej a na pík a na pej používám prostě 3D lak, hlavně proto, jak jsem říkal, že to pak není tak háklivé na nějaké vlastně, na nějakou mastnotu z dlaně. Tím nemyslím, že mám nějak extrémně mastné ruce, ale u některých materiálů u pej skutečně stačí, abyste se o to opřeli dlaní a už to tam pak drží hůř. Ten 3D lak je na to mnohem méně háklivý. Na druhou stranu 3D lak je lepidlo ve spreji, takže při té aplikaci toho laku musí člověk dávat bacha, aby si nezaprskal něco kolem a tak dále. Čili jestli na to někdo 3D lak nebo podobný přípravek používat bude nebo nebude, to je na něm, ale ta podložka sama o sobě všechny běžné materiály by měla a věřím, že to tak funguje, tu přilnavost dostatečnou zajistit. Řekl bych tak, je to prostě kvalitně vyrobená standardní tisková podložka s oboustranným krásným sametovým povrchem. S velice zajímavým, to si ještě můžeme jenom ukázat, jak tam ty teploty nabíhají. Já dám nahřát podložku na nějakých třeba 60, jo. A jedno tak nějak. No, uvidíme, jak ta teplota poleze. Tak, teplota nám pomalu narůstá. Nápis se nám krásně rozsvěcuje. Jak teplo postupuje od středu k okraji podložky. Krása. Je to blbinka, ale moc pěkné. Takže ohledně podložky, kde ji koupit, jsme si řekli. Ohledně otázek, které já bych tomu třeba měl, jsme si taky řekli. A tím považuji tady ten rychlotest prozatím za ukončený. Já ještě časem zkusím nějaký PTG, ale jako já nepochybuji o tom, že to na tom funguje. Je to prostě, je to pay, jo, proč by to nefungovalo. Takže když na tom zase něco zajímavého vytisknu, tak si to už jenom krátce zase ukážeme, tady tu podložku. Jak jsem říkal, mě by hlavně zajímaly jiné rozměry, větší rozměry, kulaté rozměry pro delty a tak dále a tak dále. Ale jinak moc pěkná práce, je to taková, vypadá to opravdu jako prémiově vyrobené, vyrobeno v prémiové kvalitě. Myslím, že má rozumětě, jak říkají Slováci. Takže zatím takto, díky, ať se daří, ať vám to tiskne v případě, že byste chtěli 3D tiskárnu, buď takovouhle, nebo nějakou prostě úplně jinou. Kontakty máte pod videem. Díky, ať vám to tiskne, mějte se a 3D tisku zdar. Čau.